Zdravíčko, vítám vás u prvního dílu z nové série Minecraftových videí. Tentokrát to bude modovaný Minecraft. Minecraft, do kterého jsou nahrány módy, nebo přesněji modpack. Tady dole je vidět, že je tam nahráno 152 módů. A je to o tom, že jsem teda hrál normální nemódovaný Minecraft, Vanilla Minecraft takzvaně. A už mi to tak trochu přestalo stačit, takže jsem se začal poohlížet po dalších možnostech a přirozenými dalšími možnostmi jsou módy. Tedy modifikace, mod od slova modification, tedy modifikace Minecraftu, kterého různým způsobem upravují, přidávají do něj věci nebo ubírají z něj věci a umění jeho chování nějakým způsobem. Když se pak více módů spojí do jednoho balíku, tak vznikne modpack, takzvaný, který teda v tomto případě obsahuje 152 módů. Ono je to takové, ono ten Minecraft to počítá trošku divoce, ono je to asi 90 módů podle mě, ale budíš. Takže jsem vyrobil modpack, který jsem drze pojmenoval Peklimpack. A je tam teda hafomódu. Je tam, nazval bych to masivně modovaný Minecraft, neboli MMM, neboli MMM. Takže pustíme si nový svět a zkusím začít. V tomhle díle by to mělo být takové jenom organizační, kde vysvětlím, o čem to má být, jak to zatím plánuju, co tím sleduju, co chci. Myslím, že zatím to vypadá jako docela normální Minecraft plus nějaké kitky navíc. Je vesnice, tak to je halus, to je slušné. Ha, to jsme dobře začali. A jsem tam nějaké, teda, jak vidíte, i kostky navíc. A já jdu hledat nějaké stromy. Takže, co je záměrem, co je cílem? Když jsem začal s módama, nebo chtěl jsem začít s módama, začal jsem je zkoumat, tak jsem měl to štěstí, že jsem začal s módama s Playdem, který mi je částečně vysvětlil, trochu mě do toho vlastně uvedl, i když poněkud po hlavě, jakože najednou a všechno naraz, bylo to jako dost nových věcí najednou, je to právě dost informačně náročné začít s modama, což je má zkušenost a pravděpodobně i vaše zkušenost, pokud jste chtěli začít mody a nemáte třeba kamaráda, který už je hraje, který by vám to nějak vysvětlil. Takže já jsem hledal různé videa a četl wikiny a podobně. A je to fakt záhul. Jako najít nějaký rozumný úvod do módu je dost těžké. Takže jsem se rozhodl, že takový úvod natočím a zavysvětluju si zase, jak je moje oblíbená činnost je vysvětlování. Takže a to zase mám další příležitost, jak se můžu vysvětlovat do Aleluja. A módy totiž mají určité jakoby společné vlastnosti, jsou tam pravidla, principy, které se hodí, když pochopíte obecně, tak pak už si to u jednotlivých konkrétních módů nějakým způsobem odvodíte, už víte, kde hledat, jak na co se podívat, jo, znáte trošku ten princip, který se za módy schovává. A těm bych se já právě alespoň v prvních dílech chtěl trochu věnovat, nebo hlavně věnovat. Vysvětlit ty obecné zákonitosti kolem módu. Dalším rysem téhle hry je to, ono to souvisí s tím modpackem. Já jsem ten modpack schválně vytvořil tak, aby když si ho nainstalujete, tak on neobsahuje žádné módy, které drasticky mění Minecraft. Když ho máte nainstalovaný, tak sice ano, přibydou tu nějaké jiné druhy stromů a nové druhy kytiček a takové jako jsem tam nějaká jiná nová kostka, ale v zásadě je to pořád ten starý obyčejný Minecraft, který můžete hrát klidně starým obyčejným způsobem. Dostanete se do endu, do nedru, v nedru budou blazové, láva, všecko tak, jak jste zvyklí. Když budete ignorovat to, že tam jsou nějaké mody nainstalované, nebudete do nich šťourat,
tak to můžete klidně hrát naprosto klasickým, standardním vanilla způsobem, tak jak prostě bez módu. Což právě umožňuje, že se hráč může do těch modů zapojit podle vlastního gusta. Nic vás nenutí ty mody používat. Nejsou tu žádné příšery, které by šlo zabít jedině díky tomu, že si vyrobíte meč, který je v nějakém modu, nebo jo, někde se dostat jenom s pomocí něčeho speciálního, co v běžném Minecraftu není a podobně. Nic takového tu není. Je to, aspoň doufám teda. Mělo by to jít celé odehrát, hrát vanilovým způsobem. Což umožňuje právě si tedy hrát klidně svým klidným pomalým vanila způsobem, jak jste zvyklí, a případně si jenom sem tam třeba vybrat něco, co si zkusíte z toho modu přidat do své hry a to tam použít, co se vám zrovna hodí. A tak bych to chtěl alespoň zpočátku hrát taky tady. Takže budeme hrát obyčejným vanila způsobem a já budu postupně pomalinku přidávat jednotlivé základní prostě maličkosti, drobnosti, o kterých si myslím, že vám že by vás mohli zaujmout a přimět vás k tomu ty módy zkusit, když uvidíte, že to je zajímavá možnost, kterou to do Minecraftu přidává. Samozřejmě je to otázka každého hráče, jak si s těma modama poradí, protože v zásadě se dá říct, že mody tu hru ulehčují nějakým způsobem. Dávají vám možnosti, které předtím nebyly, které vám umožní třeba něco udělat rychleji, jednodušeji, můžete zautomatizovat si pěstování jídla nebo takové věci, které v normální Minecraftu jdou, buď nejdou, nebo jdou velmi těžce. A díky tomu si tu hru můžete ulehčit až tak, že vlastně přestane být zábavná. Ale to má každý člověk nějak jinak, tu míru, kdy ho to ještě baví, kdy je to pro něj výzva. Když si to ulehčíte moc, tak prostě už to není výzva a už není co překonávat. A už tam není ta radost potom z toho, že jsem dokázal něco těžkého. Já teďka chvilku přestanu mluvit, protože si musím, nemusím, ale chci si postavit kraftící stolek a vyrobit si základní nářadí. Takže chvilku klasického let's playe. Takže jedem tyčky do zásoby a budu chtít sekírku na stromečky. Tady ty knížky mimochodem, ty se vám automaticky po startu nového světa objeví v inventáři a v nich je základní, je, to jsem nechtěl, tak mám dvě. V nich je základní návod na prostě práci s tímto módem. S těmi módy, ke kterému patří ty knížky. Jo, to jsou knížky, tahle je od Hardcore Questing Mod, tahle je Open Blocks, tahle je Tinker's Construct, od různých módů jsou to. Zase mám, tak mám dvě lopaty. Ach jo, to je problém, když člověk snaží mluvit a zároveň. Takže mám dřevěnou výbavičku. Takže co? Jo, takže záleží, jak si to kdo ulehčí, je na každém, jak moc ty módy bude používat. Je na vás, musíte zvážit vlastním rozumem, zároveň uvidíte během mého hraní právě, si sami budete moci zvolit, jestli tohle chci a tohle nechci a podobně. V některém z dalších dílů bych udělal díl celý jenom o tom, jak si ty mody nainstalovat, jak si nainstalovat modpack, případně jak si ten modpack upravit po svém, jak si z něho vyházet to, co vás nebaví, nebo si do něj přidat něco, co vás baví a co v něm není a takovéhle záležitosti. A zároveň teda budete mít možnost si se podívat, jak moc se to dá ulehčit to hraní. Uf. Těžko se mi mluví, když zároveň pracuju, zároveň hraju. A co dál? Začneme probírat trošku pár těch modů. Jak jsem říkal, já se budu snažit vás nezahltit těmi mody, takže zpočátku budu hrát pomocí dvou takových základních modů, Tinker's Construct a Buildcraft, které jsem zvolil, protože jim docela rozumím, nebo nejvíc jim rozumím, tak bych to popsal, ne že já jim rozumím hodně, ale že teda ostatním rozumím míň. Tyhle dva mody teda budou zatím to hlavní a postupně si k ním přidáme i postupně další, jak to bude umožňovat teda náš pokrok, naše znalosti. A
Už se motám. Dneska bych teda stručně představil pár módů, které jsou ještě, které bych nazval jakože servisní módy, jako například mapa. V pravém horním rohu mapa jmenuje se Journey Map, jakože cestovní mapa, nebo jak to říct. A ukazuje samozřejmě příšery, jak vidíte, i okolo. Dá se nastavit, jestli má ukazovat nebo nemá, takže se dá právě si můžete nastavit, jak moc si to chcete ulehčit, že uvidíte vlastně, že za rohem na vás číhá už creeper, tak to uvidíte na mapce. Tady zrovna teď stojím nad creeperem, takže pode mnou je creeper, vidíte tam malinkatého ikonku creepera. Takže někde v podzemí tuším, že je jeskyně, tím pádem můžu kopat, takže takový lehký cheating. A to je mapa, dá se MKem udělat z ní velká mapa, kde zase vidím kolem sebe i na místa, kde jsem ještě nebyl. Takže zase v podstatě určitý druh cheatu. Takže zase každý si musí zvážit, jestli mu to příliš neulehčí takováhle hra. Dalším je pak tady v opačném rohu, v levém horním rohu. Vidíte den 0, čas, osvětlení FPS. To je Game Info XML, se jmenuje ten mod. A ten právě teda zobrazuje různé aktuální hodnoty na obrazovce. Má docela podrobný konfigurační soubor, ve kterém si můžete přesně nadefinovat, v kterém místě obrazovky má být která hodnota. Takže umí jich zobrazit opravdu spousty. Já jsem si vybral takové, které mě zajímají. Dole například, teď, když držím sekeru, tak dole vidíte 53 ze 60 vlevo dole, že mi zbývá ještě jo, životnost sekery. Tam už zapadá slunce, tak já začnu kopat tady někde do zdi a zakopu se na noc. A nebo ukazuje, co zrovna držím v ruce, když to není nástroj. Dalším modem je, jmenuje se to, říká se tomu Vajla. To je ten prostřední, uprostřed nahoře, ukazatel, který ukazuje, na co se zrovna dívám. To Vajla, to je zkrátka What I am looking at, čili na co se dívám anglicky. A teď bude asi tma, ani neuvidíte, až se tu zavřu. Já se zavřu asi dřevem, ať pak poznám, kudy cesta ven. A už mám plno dokonce, plno kytíček a takových věcí, takže si udělám, neudělám, já jsem tam ten krafták nechal. Tak si udělám krafták další, pro který už nemám místo. Někde tady si ho dám a postavím si bednu. Tak, bedničku, do které teda se zbavím všeho možného. A to mám teoretické jídlo, to by se mohlo hodit. Saplingy, další lopata a spoustu kytiček. Takhle nějak dřevo si, no tohle dřevo ještě nejde pořádně použít, tak nějak. Dobrý. Teď asi bude tmáno, tak sorry. Zatím uhlí není. Jo, tady se mi ještě vznáší nějaké dřevo. A to by bylo asi pro začátek v podstatě vše. Budu to teda hrát postupně, budu to hrát obyčejným vanilla způsobem a postupně si do něj budu přidávat další po kouskách ty jednotlivé jakoby možnosti z těch módů. Takže pokračujem, co bych si mohl, bych si postavit kamna. A udělat si nějaký, to je bedna, mohl bych si udělat dřevěné uhlí, abyste viděli taky třeba. Udělám si z nich potom pochodně. Jak to funguje, musí topit dřevem, že? A nahoru se dá takhle, jo. Co jsem, vyhodil jsem něco? Ne, tyček mám pět, dobrý. Takže vezmu si uhlí. A udělám si pochodně. Už to dohořelo a teď pozor, vyberu si pochodeň a blík a svítím.
když držím v ruce pochodeň, tak díky módu, který se zase jmenuje Dynamic Lighting, dynamické osvětlení, tak osvětluju. Jdeme dolů, jdeme hledat nějaký matroš. Co dál? To teďka nevím, tohle točím asi po čtvrté, ten první díl, různé technické problémy se vyskytly. Myslím si, že ten první byl asi nejlepší, tam jsem opravdu mluvil v pohodě dlouho a paradoxně teda čím víc mám nacvičené, tím hůř se mi to daří, tím méně jsem spokojen s tím, jak to vysvětluju a jak o tom mluvím. Takže vy vidíte tu nejhorší verzi nakonec, asi uvidíte tuhletu, doufejme, protože jestli nevidíte, tak tohle to stejně neslyšíte. Takže ano, vidíte tuhle verzi, to můžu říct, protože vím, že jinak to stejně neuvidíte. Jsem se zamotal. A mám po krumpáči, ale už mám vlastně kamení, tak bych si mohl udělat kamenný. Pavouci tu někde běhají. No, kamenný meč taky bude lepší než ten dřevěný. A nemám, on se nějak... Jo, takhle. To je další věc, to tady je... Tady tahle záležitost, to se jmenuje Inventory Tweaks, zase další mod, takový ten servisní, který nepřidává kostky ani nic, ale upravuje inventář. A automaticky tam zbývá poslední čtyři na tom krumpáči, tak on mi ho vzal z ruky a uložil ho bokem. Což moc nechápu, jo, jakože teoreticky ho můžu opravit asi, anebo spálit ještě, než bych o něho přišel úplně. Automaticky mimo jiné, teda kromě toho, že třídí inventář například, tak automaticky, když by třeba měl kostky a začal bych je pokládat a došly by mi, tak on by mi automaticky hodil, pokud mám další kostky ještě tady nahoře, tak on by mi je hodil do toho hotbaru, abych mohl pokračovat ve stavění. Automaticky vlastně vytahuje, doplňuje inventář podle potřeby. Nedořekl jsem to s tím Vajla, s tím modem, který je uprostřed nahoře. Ukazuje, na co se dívám a ukazuje další údaje o tom něčem. Takže teď se dívám na kámen, stone. Aktuálně je těžitelný, currently harvestable. Je tam taková ta zelená fajfka, což znamená, že je ho možné těžit. A je ho možné těžit krumpáčem. A to poslední je, že je z Minecraftu, čili z klasického Minecraftu není z žádného módu. Až narazíme na nějakou kostku, která je z nějakého módu, tak uvidíte, ono to napíše prostě z jakého módu je. Což se hodí, protože těch kostek je tam tolik, že se v tom jako nikdo nevyzná. Teď máme, jo, tady je copper ore, čili měděná ruda. Módy nám přidávají tak jak jenom železo a zlato v podstatě v kovu v klasickém Minecraftu, tak tady máme teď měď například. Měděná ruda zase je těžitelná krumpáčem a potřebujete úroveň železo. Já ho teďka sice rozmlátím, ale myslím si, že mi z toho nic... A jo, můžu ho vzít. Tak jo, tak mám úroveň železo, přestože mám kamenný krumpáč. Nevím, jak to teď přesně funguje, ale ukazuje tam, jo, jako například, že nemůžete, že jo, obsidián těžit kamenným krumpáčem, takže tam je pak harvest level nějaký obsidián nebo něco takového, že potřebujete uměrně tomu krumpáč. No a to poslední je právě název módu, to modré, že ten mod, ze kterého pochází, který přidal tady tuto měděnou rudu, se jmenuje Thermal Foundation. Nevím, jestli to vidíte, tak já vezmu si pochodeň a abyste viděli, o čem je řeč. Takže můžu těžit teďka měď, která se pak k něčemu hodí. Je jí tu víc, je tu celé ložisko, jak vidíte. Dalším vlastně ještě modem, teď nevím, už mám právě zmatek v tom, že jelikož už to natáčím po čtvrté, tak už nevím, co jsem říkal, v které té verzi. Jestli už jsem to říkal, tak sorry. Ale když si dáte inventář, tak je tu další mod, nej. Zkrátka se používá Not Enough Items, který je, bez něj se moc modovaný Minecraft nedá hrát. Je tu, vidíme, stránku 1 ze 118. A tohle je v podstatě něco, jako když máte Creative Mod, tak vlastně, když vlezete v Creative Modu do inventáře, tak tam máte možnost, je tam přehled všech kostek, které v Minecraftu existují.
Takže tohle je taky takový přehled všech kostek, které v Minecraftu existují, ale včetně všech těch modovaných kostek. Takže je tu 118 stránek kostek, které přidalo těch 190 nebo těch 90 modů. A co je důležité, tak jsou tu k ním recepty. Takže když kliknu tady na backpack, tak se dozvím, jak se vyrábí. Když kliknu na bednu, tak se dozvím, jak se vyrábí bedna. Dá se vyrábět, jak vidíte, z různě barevných, z různého druhu dřeva, tak pokud to jde vlastně vždycky z více druhů něčeho, tak ono to takhle se přepíná a ukazuje to, že můžete použít více druhů. A podobně, když se zaměřím na nějakou kostku a zmáčknu numerickou trojku, jo, tak na to není recept, že jo, tohle nejde vyrobit, takováhle věc. A možná numerická dvojka, ne, tak to nepůjde. Tak kdyby to bylo něco, co se dá vykraftit, tak by mi to ukázalo právě recept díky té trojce. Ale můžeme si dát, když si vlezu do toho inventáře, tak tady dole vyhledávání, a když tam napíšu třeba copper, což je ta ruda, můžu dát copper ore, tak tu mám nějakou tu, například nějakou rudu, a když ji vyberu, nebo jinak ještě, když vlezu do inventáře, ukážu na tu rudu a zmáčknu U jako usage, jako použití, tak mi to ukáže všechny možné možnosti, na co všechno se ta ruda dá použít, co se s ní všechno dá dělat. A opačně R jako recept mi ukáže, neukáže, protože to, chci vidět recept na to, jak vyrobit měděnou rudu, což opět nejde, ta se musí vytěžit, nedá se vyrobit receptem. Ale třeba desky, R-ko zmáčknu, jo, tak se dozvím, že desky se dají vyrobit tak, že dám dřevo a on mi z něho vyrobí 4 desky. Takže to nejí je důležitá věc, tady to vždycky ukazuje podle tohohle. Když to chcete smazat, stačí pravý klik, tím se to smaže. A ještě to má jednu specialitu, dvojklik, změní se to na žluté. A když teď napíšu Apple například, tak ono to vyhledává v tom, do čeho se zrovna dívám. Takže tady mi to našlo jabko. Ono ho to zvýrazní barevně, všechno ostatní je černé. A mám, a zase dvojklikem to zruším, tu funkci. Jinak, když tam není to žluté dokola, tak vyhledávám tady v tom. A když tam je to žluté, tak vyhledávám v tom inventáři, do kterého se zrovna dívám. Když máte pak už spoustu beden a hledáte něco, co víte, že máte a nemůžete najít, tak si to tam můžete předepsat a rychle procházet bedny. A pokud se trefíte do té správné bedny, tak ono vám to zvýrazní v té bedně tu danou věc, která odpovídá tomu zadanému textu. V levém horním rohu ten A, tady máme další, to je tentokrát, jak to je, cín, a je z modu Forestry for Minecraft. Když byste to hráli tím vanilla stylem, vlastně, že se rozhodnete, že budete ignorovat mody a budete si jenom sem tam něco, tak buď ty rudy můžete netěžit, nebo je můžete těžit jenom tak prostička příhodu, nebo je můžete vytěžit a vyhodit, že jo, to už je na vás. Jsou tam a neubírají, železa je tu pořád stejně, nebo možná víc, jako ne, není to na úkor těch normálních minecraftích oreček, že by jich bylo kvůli tomu míň, že tu zabírají místo ty jiné orečka z těch modů, ne, takhle to nefunguje. Ještě mám 84, 83, 82 životnosti krumpáče. A zároveň výhoda nahoře vlevo, už vidím, že je daytime, že je 8 hodin ráno, takže já vím, že už je den, že už můžu vylézt. Nemusel jsem si vyrábět hodiny Minecraftí, ale mám je tady vlastně. To je skutečný Minecraftový čas. Ale slyšíme pavouky. Kde mám sekírku mimochodem? Teď jsem si vyráběl sekírku, dal jsem ji do bedny. Aha. Pajonci, no ale ti už budou vlastně deaktivovaní snad. A nebo možná je dokonce slyším někde z podzemí a nejsou tady, jsou tu, jdou po mně. Světlo už je, ne, už byste nemuseli, hoši. Tak aspoň možná budou vlákna, teď si zajímavě rozpadl. To taky souvisí s jedním modem, to si pak vysvětlíme. Kolik mám, 2 vlákna, je potřebu vlnu, že, vlastně na postel. Tady tohle je štěrková ruda, ta se myslím musí těžit, zkusíme krumpáč, jo, a moc to nejde, jo, a je tam napsané Effective Tool Shovel, čili lopata, takže zkusíme, ale Harvest Level Iron, takže myslím si, že když to teďka dřevěnou lopatou, no, tam mi stejně moc nepomůže, tak z toho tu rudu nedostanu, vlastně zničím to a nevypadne z toho nic. Takže
tady je případně, aha, nemám nastaveno. Tady bych mě zajímalo, co to je za kapalinu, ale ono to vidí skrz tu kapalinu a neřekne mi to. To ta vajla, jo, to uprostřed nahoře. Takže já si dám, myslím, že numerickou nulu na numerické klávesnici, zvolím vajla a tady jde zapnout liquid, jsou hidden kapaliny. Já si je dám visible a teď mi to ukazuje, že to je sewage, čili jako žumpa, řekněme, odpad kapalina, která, kdybych do ní vlezl, tak by, myslím, ublíží nějak. Tak, takže to by byl asi pro dnešek stačilo, takhle stručně můj záměr. Pokud jsem vás nalákal tou možností, že budete moci se začít učit módy hezky pomalu a postupně bez toho, že by vás někdo hodil hned do vody a nutil plavat v hluboké vodě, tak se potkáme u příštího dílu, který vyjde, doufám, co nejdřív. Takže se mějte.